No, tak tady mají to, ale co to je to napsané? Dev, to je německý, ne? Parfumkafe. To našel, vole, ve městě 7, vole. Tak tady mají chlast, pičo samý rum, vole, pičo metoxo, whisky. Dáš taky? Tak já sám nebudu, vole. Nebo pičo, asi 25. kytaru. Je to kytarka, vlastně, vole. Bubeník. No, tak to mají, vole, tady. Pičo, dobrá zkušená, jak hajzl. A to máte tak, aj dobrý zvuk, jako to má ozvučený, vidíš, všechno moje. No ještě to musí dodělat tady. No jasně, no. Něco nalepí ještě. Kytary, vlastně Marshall. Kdo na něho hraje, říkal jsi? Zná Pan Bet? Zde tu. Zde tu. Tečák? To je Šulinger, nebo jak to. Tam to je taky Vlastňov. To je taky Vlastňov. To je taky Vlastňov. No, tak teď celý Vlastňov, můj mikrofon. No, tak ho.